Tak no jsem nebyla ještě už taková jako takový miminko. To už jsem měla určitý leta, si nespomenu kolik. A jsem vždycky strašně bych bývala ráda dělala s krejčíkem, ale nějak to nevycházelo. A teď přišla ta morálka paní Dusky, kterou my jsme hráli, teda oni hráli ve Stavovském divadle. A Valdová to hrála, na ní nezapomenu. Ona to zřejmě hrála úplně stejně jako v tom divadle. A to bylo tak slavný, strašně jsem vždycky toužila. Tam byly dvě holky, komindy, že jo? A to byl můj obor, moje parketa. Buď tu jednu, nebo tu druhou. No, ale bohužel to hráli i na divadle, i v tom filmu to hráli holky úplně jiný než já. A já jsem tam hrála nějakou služku, na to vůbec nepamatuju. Mám pocit, že jsem byla hořkosti bez sebe, že jsem nemohla hrát nějakou tu holku. A pamatuju se, že ten Krejčík byl hodně jako, no jestli můžu říct steklej, tak byl spíš steklej. A to o něm vyprávějí všichni, to třeba někoho vzal za pače a teď s ním tlouk hlavou a tak. A pořád jako se zlobil, pořád se zlobil, každý z něj měl strach. U nás to hrála ve Staváku, to hrála Petrovická a Valeská, ještě ty Valesky už, to bylo dítětko Poupátko a Valesky už mohlo být 50 nebo kolik, pěta. To tenkrát šlo, že jo. No a hra je to krásná a Baldová mi vždycky říkala, počkej, ona mi dělala jako takovou pečovatelku hereckou, říkala mě, co bych měla jako herečka dělat. A teďka mě říkala, abych se chodila na ní dívat, abych potom mi řekla, jak se mě to líbilo.